Mluvilo se o ní jako o české Sophie Loren a přátelé ji neřekli jinak než Madlo. Byla talentovaná, krásná a milovali ji slavní muži. Film Flirt se slečnou Stříbrnou udělal z Marie sex symbol. Bylo jí tehdy 28 let a právě se jí plnil sen o zajímavé kariéře, o níž od malička snila. Narodila se v roce 1941 do rodiny stavebního inženýra, ale o tom, že by se snad vydala v otcových stopách, nemohla být řeč. Táhlo jí to k divadlu. Maminka, která byla nadšenou ochotnickou herečkou, dceřinu nadání podporovala. Madla, jak ji doma říkali, tak chodila do divadelního kroužku a později do Dismanova dětského rozhlasového souboru, kde dostala herecké základy. Už tady si uvědomila, že právě herectví je pro ní to pravé. Ve svém rozhodnutí se utvrdila i během studií na střední škole, kdy si zahrála ve filmu Štěňata. Přestože otec její nadšení pro herectví nezdílel, podala si přihlášku na Divadelní akademii muzických umění. Přijali ji. Patřila do silného ročníku, kde mezi jejími spolužačkami byla například Iva Janžurová. Už tehdy byla Marie nejen talentovaná, ale i nepřehlédnutelně krásná. A tak nikoho nepřekvapilo, že jeden z jejich ctitelů, Pavel Kohout, jí napsal absolventské představení. Jmenovalo se 12 a bylo jí určeno přímo na tělo. Po ukončení školy zamířila do divadla v Karlových Varech. Dlouho se tam ale neohřála a získala angažmá v Kolíně, které bylo přece jen blíž Praze. V té době se totiž už stále častěji objevovala před kamerou, například ve filmech Svatba s podmínkou nebo Sedm zabitých. V roce 1965, kdy už její jméno bylo divákům i divadelnímu světu dobře známé, se jí splnil sen vrátit se pracovně do Prahy. Získala angažmá v divadle Stanislava Kostky Neumana, které tehdy patřilo mezi vyhlášené scény. Navíc jí zpátky do Prahy lákala láska. Mužem, který vstoupil do života, byl doktor Miroslav Plzák. Dařilo se jí po všech stránkách. V roce 1969 přišla její největší příležitost. Flirt se slečnou Stříbrnou. Role v zajímavě pojatém filmu na motivy škvoreckého Lvíčete jí padla jako ulita. Osudová, krásná a tajemná žena, které muži padají k nohám, to byla přesně ona. Navíc milovala komplikovanější role. Rád hodnou maminku mi připadalo dost nudné, ale vražetkyně třeba v takové Chandlerově Dámě v jezeře se mi zdála vzrušující, vysvětlovala. 60. a 70. léta jí přinesla ještě mnoho dalších zajímavých příležitostí. Objevila se Morgiéně v hudební komedii 30 panen a Pythagoras nebo ve snímku Kam slunce nechodí. Měla jsem štěstí, nikdy jsem nemusela dělat žádné zkoušky nebo konkurzy. Jednoduše mi zavolal produkční, že mi pan režisér chce nabídnout roli a jestli mám čas přijít do filmového klubu třeba ve středu ve 3. A já řekla buď ano, nebo ne. Vzpomínala před lety v rozhovoru pro deník Právo. Nečekanou příležitost jí tehdy poskytla televize, když jí společně s Irenou Kačírkovou nabídla moderování kurzů francouzštiny. Irenka francouzsky mluvila, já uměla jen bonjour. Scénáře měli snad metr na výšku. Chtěla jsem to vzdát, ale nakonec mě přemluvili. Byla to jedna z mých nejkrásnějších prací, vzpomínala. Vyhřívala se na výsluní zájmu a přesto v roce 1980 hodila všechno za hlavu. Zamilovala se do rakouského občana Ervína Neuharta, provdala se za něj a odstěhovala se s ním do Vídně. Bylo jí tehdy 39 let. Herectví načas úplně pustila z hlavy a věnovala se domácnosti. Dvakrát do roka jsem dostávala výjezdní doložku. Častěji mi to nechtěli povolit, říkala o návratech do vlasti, kdy si v té době zahrála pár menších rolí. Velké nabídky to nebyly. Někdo totiž rozšířil fámu, že její manžel je hoteliér, a tak mnozí usoudili, že peníze nepotřebuje. Manžel byl úředníkem německé firmy, uváděla to na pravou míru, ale fáma žila dál. Do vlasti a k herectví se vrátila až po rozvodu na začátku 90. let. Navazovat na někdejší kariéru nebylo jednoduché, navíc sil už nebylo tolik, co dřív. Marie však své zbraně rozhodně neskládala. Objevila se ještě v několika filmech a seriálech.
jen na divadlo si už prý netroufla. Za svou neobyčejnou kariérou se však obracela často a ráda. Hrála jsem zajímavé role a měla jsem úžasné partnery i partnerky. Paní Vášovou, Václava Vosku nebo Miroslava Horníčka a mnoho dalších. Bylo to krásné.